Tomáš Černý je zkušený redaktor Českého rozhlasu, jeden z lidí, kteří se orientují v nedozírném archivu této instituce. Chcete si poslechnout úplně první vystoupení Zdenka Svěráka anebo Jana Rosáka? Chcete si poslechnout, jak vypadala reportáž z vietnamské války anebo z lovu na divoká zvířata v džungli? Pak jste tu správně. Tomáš vybral perličky speciálně pro toto vydání Houseboatu Petra Horkého. Jasně, like, odběr, podpora v Patreonu a případný dar podle titulku ve videu potěší a pomůže, však to víte, ale dneska to nechci zdržovat a jdeme na to. Začíná další povídání se mnou na Houseboatu, ať už posloucháte audiopodcast anebo sledujete video na YouTube. Tomáš Černý na Houseboatu. Tomáši Černý, vítám tě na Houseboatu. Ahoj. Děkuju. Díky moc. Mě tady jímá taková vypravěčská nálada. To je dobře, jen to pěkně. Pusť. Já si připadám jako dítě v cukrárně, to jsem před chvilkou říkal, když jsem jenom vyprávěl, co jsi připravil. A já mám rád sladký navíc, takže já si opravdu připadám jako v cukrárně a těším se na ty dobroty, které si přinesla, které si nachystal. Mám zvukové kremrole a jejich celá mísa. To je skvělé. To bude krásné archivní obžerství. A než se to úplně spustí, já ti mám zažitého jako démona archivu Českého rozhlasu. Jako fakt, že mám pocit, že když bych chtěl cokoliv hledat v archivu, v bezbřehém archivu Českého rozhlasu, tak se obrátím na tebe. Což bys ale udělal chybu. Proč pak? Protože měl by ses obrátit na archiváře Českého rozhlasu, kteří ti se teďka možná zlobí. Nejenom za to placení, já myslím, že se nezlobí, protože oni vědí, že když to má někdo rád, tak tomu neublíží. Na druhé straně oni vědí mnohem víc, protože jsou od toho fundováni. A já nejsem ani v žádném případě žádný historik rozhlasové práce nebo něčeho podobného. Já jsem jenom nadšený badatel. Já, když už by se to mělo nějak vyjádřit, tak je to takový vlastně, dejme tomu, znalec několika procent toho, co je v tom archivu, ale faktem je, že vím o různých zasutostech, ne, že by o nich archiváři nevěděli, ale ne každý měl nebo má dost času na to, aby prostě jenom tak namátkou poslouchal. Já jsem si kdysi dávno uspořádal, nebo bylo mi dopřáno uspořádat si vlastně takový festival těch starých pásků, protože jsem prostě měl příležitost je poslouchat. A já jsem poslouchal namátkou, takže mi utkvěly věci. Mně napadá takové to cimrmanovské, nevím přesně v jaké hře to je, tam je hrdina, který poslouchal, zda jsou správně smazané pásky ho probudil nějaký záznam, který nebyl správně smazán. No to je Svěráková nekonečná rozhlasová inspirace, protože kdyby nebylo Vinárny u Pavouka, tak by pravděpodobně nebylo Járy Cimrmana. A nebylo by patrně Vinárny u Pavouka, což byl v podstatě takový první krásný podvůdek na posluchače, taková mystifikace, protože se vysílaly přímé přenosy z neexistující vinárny, kde vystupovaly největší světové jazzové legendy jedna za druhou v jednom večeru. A přesto se našli lidé, kteří tomu věřili, že existuje taková vinárna, chtěli lístky. A když jsem se Zdenka Svěráka kdysi ptal, jak ho napadnul ten klíč k té mystifikaci, kdy to pochopil, jak ten rozhlas vlastně může fungovat bez složitého technického vybavení. On říkal, že přišel, když nastoupil do režie, zrovna v době, kdy se snad na 1. máje či kdy vysílala vojenská přehlídka na Letné. A bylo naplánováno, že přesně v 15.00 mají nad Letnou přeletět migy. Že to zaburácí. No jenom, že byla mlha. Ale rozhlasoví technici byli připraveni. Měli migy na nahrávce. A přesně v té chvíli, kdy se to mělo stát, se prostě vyjela klika a migy proletěly. A Svěrákovi, jak mi tehdy říkal, to došlo v té chvíli. Co to rádio může umět? Tak to vypadá, že máš připravený teďka vyloženě nějaký úryvek z Vinárny u Pavouka. No Vinárna u Pavouka to přímo není, ale faktem je, že když jsem za dlouhých nočních služeb při vysílacím provozu si objednával staré pásky, abych je prostě jenom tak poslouchal. Počkej, promiň, to fakt bylo tak, že ty jsi měl noční služby v rádiu a prostě... Já si teda teď uvědomuji, že to vlastně není úplně správné to říkat, protože... ty jsi měl věnovat té noční službě. Promlčeno, tak samozřejmě, že jsem se jí věnoval. Já když člověk má... No ano, tak ano. Jednak samozřejmě, jednak oficiálně sděluji, že jsem se tomu věnoval, ale i fakticky, protože na stanici Vltava, když člověk trávil noc, tak tam byly plochy hudební nebo i slovesné, které měly několik desítek minut, takže člověk samozřejmě sledoval to odbavení, ty parametry správné to odbavení. To znamená, sedí dávné roky zpátky. 15-20 let zpátky, potemnělé rozhlasové studio, vysílací režie, velmi tlumené osvětlení, velmi tlumená hudba. Tomáš Černý si stahuje hlasitost od poslechu skutečného vysílání. To ani ne, to já jsem vždycky si na to dával pozor, abych slyšel, že se vysílá, protože to je opravdu to, kvůli čemu tam člověk sedí. Takže prostě sledovat takové ty ručičky, které se hýbají, poslouchat, co se vysílá, ale u toho jsem měl objednaných, já nevím, 10 třeba magnetofonových pásků, prostě co půl hodina.
A když jsem věděl, že zrovna teď běží 40 minut symfonie, tak jsem si ji nechal samozřejmě zapnutou. Samozřejmě. Nicméně na magnetofon jsem si posadil ten kotouč toho pásku a poslouchal jsem, jestli mě to zaujme, jestli mě to bude bavit. Občas samozřejmě člověk trefil na věci, které vůbec zajímavé nejsou, projevy státníků, na normalizace a podobně, ale tu a tam se objevila prostě věc, jako třeba pořad z roku 69, který se jmenuje Co všechno máme schovaný. Natočila ho Jana Kudrnová, která obešla nejrůznější svoje rozhlasové kolegy a zeptala se jich, co máte schovanýho? Nepotřebujete to? Nikdy byste to ale nevyhodili. Má to příběh. Nějakým způsobem vás to provází životem a chcete to mít někde poblíž. Takže se vyprávělo, bylo to takové pásmo krátkých vyprávění a najednou slyším Zdeňka Svěráka, mladý hlas, 69. rok. Ty jsi udělal teďka jako mistrovsky, to sám vrátil to téma k tomu Zdeňkovi Svěrákovi. No tak tady to k tomu to směřuje. To je skvělé. No, takže prostě jsem najednou slyšel Zdeňka Svěráka, který prostě mluví o tom, co má schované, co má rád. A když jsem to doposlouchal, a za chvilku to pustím tady z toho historického magnetofonu, který je v podstatě ještě starší než ten záběr, tohle je 61. rok Tanagra, ale skvěle funkční, tak jsem zjistil, že vlastně ta Svěrákova promluva je velmi aktuální pro ten rok 69, protože je to rok po okupaci a vlastně všechno, co se nějakým způsobem dotýká Ruska, je citlivé. A hle, jak je to aktuální. Takže vlastně ten záběr, který teď uslyšíte z toho pořadu, co všechno máme schovaný, vlastně nabývá takové zvláštní jako prostě okamžitosti, autenticity a krom toho je to vlastně takový dost neznámý záběr se Zdeňkem Svěrákem. Já jsem ho sice už někde vysílal, ale není to žádná notoricky známá záležitost. Já mám rád staré fotografie a nejradši mám fotografii svého dědečka. Je to taková amatérská fotka, která ho zachycuje v Kopidlně u Jičína před jeho selským domem, jak má v ruce opratě, na kterých drží koně. A ten můj dědeček měl bratra, to bylo ještě před první světovou válkou, kdy mu ten bratr napsal z Ruska, že by bylo dobré, kdyby děda zbalil všecko, co může a přijel za ním. On totiž, ten dědečkův bratr, byl v Rusku majitelem cukrovaru. Nějak se stalo, že zdědil ještě jeden cukrovár, a tak ho chtěl dědovi nechat. No tak se připravoval a před odjezdem pozval spoustu příbuzných a známých, že se rozloučí s vlastí. No a ta oslava se nějak protáhla, to loučení s vlastí. Ráno zjistili, že všechny peníze na cestu do toho Ruska propily, takže se nikam jet nemůže. No a já vždycky, když tu fotku vidím, tak si na to vzpomenu a říkám si, že o lidech, který propijou majetek, se říká, že jsou černý ovce rodiny, což o mým dědovi vůbec neplatí, poněvadž kdyby to tenkrát nepropil, tak Bůh ví, kde já jsem teď byl a jestli bych vůbec byl. Jelikož to propil, tak jsem tady a jsem rád, že jsem tady. Jinými slovy, nejsem v Rusku. Ale to je věc, mě najednou běží hlavou od toho 69. roku k dnešku. No. Mně běží příběh filmu Postrnští bos, kde najednou na to je odkaz. Běží mi hlavou odkaz na hru divadla Járy Cimrmana, vytrhnu z kontextu, znalci budou vědět, bratr si v Praze vesele popelaří a ty mi chceš, tatínku, odkázat ten svůj grunt. No, a ten tvůj grunt, ten já nechci. To je mimochodem kouzlo všech těch historických nahrávek, pokud máte uši k slyšení a duši k vnímání, že za těmi hlasy jsou živí lidé. V některých případech, jako je Svěrák, zaplať pánbu, ještě živí, v některých případech už jsou to lidé nežijící. Ale já nikdy nepřestanu tvrdit, že víc než černobílý film, který se pohybuje trošku zrychleně, mi řekne rozhlasový snímek sice bez obrazu, ale já v něm uvidím, když je mi to dáno, celou filmovou scénu, nebo dokonce celý filmový děj. Tohle to je v podstatě filmová povídka. Jo.
a dá se to odehrát za necelé 2 minuty. Mně se líbí i to, že používáš výraz záběr. Mm-hmm. A to je tvůj výraz, nebo to je opravdu jako rozhlasácká jako mluva, že se tomu říká záběr, tomu zvukovému úryvku? Tak záběr je to v každém případě. Dneska se všemu takovému říká zvuk, což mm-hmm. mě trošku rozčiluje. Mm-hmm. Protože za mých časů na začátku nebo v polovině 90. let, když jsem se to učil, tak v té pravé rozhlasové hantýrce se říkalo repo. Jinými mm-hmm. slovy jako repo snímek, repo záběr, reportážní, to znamená vtáčený do toho hotového pořadu. Takže správně bych měl říkat repo, ale myslím, že záběr je pořád lepší než zvuk teda. Mně se to líbí. Jednou Vladimír Kroc, to je další rozhlasová legenda, mě vyprávěl o tom, že pro něj rádio je víc obrazové médium než televize. No, minimálně stejně obrazové, že to takhle funguje. A přesně to, co říkáš, to potvrzuje. No. Takže člověk, když takhle poslouchá, tak prostě slyší věci. A já jsem se k tomu vlastně dostal ne úplně z takové nějaké jako čiré touhy to znát, i když pochopitelně mě to nějak zajímalo. Ale někdy v roce 2005 přišel kolega rozhlasový dramaturg Jiří Hubička, který krátce předtím, nebo pár let předtím, převzal rozhlasový pořad Fonogramy. Což bylo takové rozhlasové hledání ztraceného času. A tím rozhlasovým Čáslavským byl Václav Cibula, spisovatel, publicista, dlouholetý rozhlasák. A tohle je přirovnání dobré. Tomáš Černý je pro mě totiž rozhlasový Čáslavský. Neslyším to poprvé, ano, nějak tak to je. A já jsem dlouho vlastně tímto způsobem se prezentoval v rádiu, protože Jiří Hubička se chystal odjet na nějakou stáž do zahraničí na poměrně jako dlouhou dobu. A přišel mě požádat, jestli bych ten pořad převzal. Takže já jsem vlastně najednou po nějaké nedlouhé přípravě skočil do režimu, kdy jsem jednou za 2 týdny musel vyprodukovat 30 minut nějakých zajímavých věcí z rozhlasového archivu. No a to sakra musíte začít poslouchat, abyste věděli, co všechno to má být. No, abyste začali vidět souvislosti, aby se vám začaly spojovat věci. Když slyšíte jeden záběr, abyste si posléze, když se někdo o něčem zmíní, vybavili, že moment, něco takového existuje. A, to jsem už a vlastně je tu nějaká souvislost, dalo by se to dát dohromady a ukázat na tom něco. Jo, a jo. To už je pak strašně důležité pro to, aby takový pořad mohl vznikat. Takže já jsem vlastně do toho takhle vpadnul. A pak už jsem se právě začal seznamovat s těmi rozhlasovými archiváři. Jednou z takových jako výrazných postav je Miloslav Turek, který pracoval dlouhé desítky let v rozhlasové údržbě v Karlínském rozhlase. Po povodních v roce 2002. Když se to všechno předělalo a zrekonstruovalo, tak najednou vlastně tam pro něj nebyla práce, tak se dostal jako technik do archivu na Vinohradech a začal se zabývat zvukovými foliemi, což je neobyčejné kouzlo. Co je zvuková folie? Kotouč jako gramofonová deska. Ale rozdíl mezi deskou a folií, princip je stejný, je to drážka a v ní je zvuk. Ale rozdíl je takový, že zatímco gramofonová deska vychází v nějakém nákladu, 10 000, 100 000, zvuková folie je jedna jediná. To znamená, že i když je to gramofonová deska svým principem, tak se liší právě touhle podstatou. Unikátní kus. Ano, je to jeden unikátní kus, nebo mohou být třeba 2 kopie pro nějaké provozní účely. V té době bavíme se o nějakém začátku 30. let, nebo respektive skoro o celých 30. letech, ještě i později. A on začal přepisovat zvukové folie, které sice už třeba na pásky přepsané byly, ale on třeba našel tu zvukovou folii původní a začal ji různě jako trápit ve smyslu namáčet, čistit, vymývat ty drážky, aby z toho dostal ten nejlepší zvuk, přepisoval to stále dokola do počítače a ten nejlepší záběr si vzal, pospojoval to ostatně, vlastně rekonstruoval ty snímky. A přitom na těch foliích se najdou jako úžasné věci, dokonce i takové, o nich se soudilo. Dokonce i třeba autor reportáže soudil, že se to najít nemůže, že to nevzniklo, že to neexistuje. Rok 68, jaro. Rozhlasové tání, společenské tání, a v rozhlase se kolem rozhlasového výročí, čili kolem 18. května, scházejí staří rozhlasoví harcovníci, vyhození v 50. letech. Mezi nimi skvělý, geniální šéf-reportér prvorepublikový od roku 35 v rádiu, Josef Cincibus, komerční inženýr, neobyčejně nadaný slovem, jazyky, genius, který v podstatě pomáhal vymýšlet vůbec, jak budou vypadat rozhlasové žánry, co je to rozhlasová reportáž, jak se to dělá. A on tam vyprávěl, že v roce 1937 vysílal za velice jako složitých technických a organizačních okolností reportáž, když se v Nardenu otevírala kaple s hrobem Jana Amose Komenského. Byl tam vyslán, jel tam, měl to všechno domluvené s tamní rozhlasovou společností a v tom svém vzpomínání na jaře 68, slyším na pásku, jak říká, to ale bohužel nikdo nezaznamenal, to je veliká škoda, na to nikdo nemyslel.
Bral jsem to jako fakt, říká to autor té reportáže. A s tímto Miloslavem Turkem jsme hledali záběr, o kterém jsme věděli, že nějaký existuje. A byli jsme v depozitáři, kde byly ještě nepřepsané zvukové folie, které na to čekaly teprve. A tam přesně naskakují ty souvislosti, když člověk jako ví, tuší, zná, slyšel. Protože najednou, jak jsme přendavali ty kulaté krabice s těmi foliemi, tak já držím v ruce krabici, možná Miloš ji držel, nevím, a říká, tohle to není. A dal mi to do ruky a na té kulaté krabici, podobně jako filmová, ale je to lepenková krabice, folie, mezi tím takový ten šustivý papír, zase zvuková folie, nádherně provedeno, někdy to má i pečeť ještě. Na té krabici oranžovou voskovkou takhle velký nápis Narden. A já říkám, ty Miloši, všeho nech, vem to a jdeme to dát na gramofon. Protože jestli to je to, co si myslím, že by to být mohlo, tak je to pecka. Tak jsme to dali na gramofon. Československý rozhlas uvádí své posluchače do nizozemského městečka Nardenu, ve kterém nalezl poslední útulek veliký zvěst naší národní i světové historie, Jan Amos Komen. Městečko Narden leží v rozložité holandské rovině na východ od hlavního města Amsterdamu. Narden je staré, opevněné město, sebevědomě stojí jeho silné pevnostní zdi za širokými vodními příkopy, vybíhají bašty, hrozí nárožními pilíři, ukazují svou sílu, své záhyby a zákruty a kreslí tak vyšší strategii bývalých dob. A za těmito starodávnými dny a pokurnými valí se trčí městečko plné zeleně a květů, které se dnešním slavnostním dnem bohatě vyzdobilo prapory i květy. No a před vámi vyvstává film. Je to hodinu a půl trvající reportáž, kde jsou různé technické zámlky, prostoje, různé komplikace, ten zvuk není optimální. Jak se mimochodem, a to je další kouzlo té věci, dá zjistit z takzvaných protokolů, já teď nevím přesně ten terminus technicus, ale protokol o vysílání, závadách, poslechu a provozu nebo něčem takovém. A tam se rovnou za ten den, co se vysílalo, psali různé postřehy o tom, jaké to vysílání bylo, jestli byl dobrý signál té reportáže, jestli to znělo dobře a tak dále. A tady je například popsáno, že úvodní reportáž byla příliš zdlouhavá, že reportér Cincibus nicméně podal dobrý výkon, že úvodní zvuk nebyl nic moc. My jsme se pak dozvěděli z pamětí inženýra Cincibuse, které zahrnují bohužel jenom roky 35 až 38, že on vysílal z auta té holandské rozhlasové společnosti. Proto je ten zvuk takový dutý. Že se stalo to, že byl pečlivě naplánovaný průvod, který vedl od katedrály až k té kapli s hrobem Komenského. Ale protože se té slavnosti zúčastnilo mnohem víc lidí, než bylo plánováno, tak navzdory tomu, že rozhlasová společnost osadila ulice, určitá místa, určitá stanoviště, mikrofony, tak aby vlastně reportér Cincibus mohl postupně putovat s tím průvodem, tak ale průvod se vydal úplně jinými ulicemi v tom městě. A to už nezachráníte. Dneska by to šlo, protože máme vysílací krabičku něco větší než mobilní telefon, ale tehdy to bylo ztracené. Takže on to musel překlenout, odpovídat jinde, říct, co viděl, hrozně složité a pak už vlastně popisuje tu kapli, trvá to 90 minut a je to pozoruhodný záznam, který právě Miloslav Turek vlastně dal dokupy. Nesmírně zajímavé jako svědectví vlastně toho technologického vývoje, kam se to posunulo. Co bude další kremrole? Další kremrole, to je takový skoro vlastně ne kremrole, ale věneček. Smutečný trošku věnec, ale veselý v tom záběru, ale vlastně trošku příběh. Kolegou reportéra Cincibuse byl za první republiky od roku 1934, vlastně ještě o něco dřív, velký a skvělý novinář doktor Franta Kocourek. V květnu 1942 popravený nacisty. Člověk, který si zjevně, tak jak jsem to pochopil z mnoha těch nahrávek, nebral hned tak servítky. Byl to nezávislý novinář, který si pěstoval, dalo by se říct, takovou svoji soukromou veřejnoprávnost. Nebyl nikde zaměstnán, byl nezávislý, byl to muž blízký hradu, jak by se řeklo. V té době samozřejmě ovšem osobnosti, která na tom hradu byla. Psal pro Peroutkovou přítomnost a začal dělat v rozhlase. Protože to byl muž výřečný a byl to člověk, který při svém skvělém vzdělání, při znalosti mnoha jazyků, dokázal být lidový, ale v takovém tom dobrém slova smyslu. Myslí se tím srozumitelný. Ano. Nebál se emocí, zatímco reportér Cincibus byl velmi věcný, až strojový. Doktor Kocourek byl prostě takový otevřenější. Když byla určitá situace pro to vhodná, tak prostě se mu lámal hlas dojetím při té reportáži. A lidé na to neobyčejně reagovali, měli ho rádi.
A doktor Kocourek začal dělat rozhlasové reportáže, jenomže v rozhlase dlouhá léta, dlouhé desítky let platilo takové pravidlo, že má-li někdo být před mikrofonem, měl by projít takzvanou hlasatelskou nebo reporterskou zkouškou, abychom ho slyšeli. To jsou jako kamerové zkoušky. Někdo vypadá skvěle, když ho potkáte a pak ho státe před kameru. Jasně, nějak kamera ho nemá ráda, tak. Si říkám. A naopak, jsou lidé, kteří vlastně nejsou zajímaví a na tu kameru si říkáte, sakra, tam něco je. U mikrofonu je to úplně stejné. Ve frontě na chleba, když si tam budete povídat, vás nenapadne, že to je zajímavý hlas nebo projev. Pak ho dáte k mikrofonu a zjistíte, že tam je něco osobitého, že to má svoje kouzlo, že najednou vynikne určitá stránka té osobnosti, vyniknou nějaké postřehy, kterých je ten člověk mocen a tak dále. Což byl případ Kocourka, který nebyl žádný extrémně krásný rozhlasový hlas, ale opravdu dobrý novinář. Existuje spousta jeho reportáží, nejslavnější je přelet Černé vrány nad Václavským náměstím v březnu 39 při té velké vojenské přehlídce. To je v učebnicích, že nad Prahu dnes přiletěla velká Černá vrána, spustila se od Národního muzea, jistě se diví, co to tady vidí pod sebou prostě a tak dále. Takové ty jinotaje prostě nejrůznější. A zase, úplná náhoda, Miloslav Turek se přehrabuje v těch zvukových fólií a říká mi, volá mě, říká, přijď sem, já jsem něco našel. Tři záznamy reporterských zkoušek, mezi jinými, je to únor 34, mezi jinými Franta Kocourek. Ta reporterská zkouška spočívala v tom, že se ve studiu prostě nainstaloval projektor a plátno, byl tam mikrofon, a ten zkoušený, testovaný člověk měl popisovat, co vidí v tom filmovém týdeníku na plátně. To je mimochodem hrozně těžká disciplína, daleko těžší, než v reálu něco popisovat, protože v tom reálu vám nikdo nestřihá. Ano, ten film je rychlý. Takže nemůžete začít něco popisovat, mezi tím vám to ustřihnou. A Kocourek si toho byl vědom, takže to nějakým způsobem udělal. A závěrečná část té zkoušky, ten záznam je poměrně nekvalitní, ale dá se z toho rozpoznat, jaký vlastně člověk to byl, ten Kocourek, a jak si dokázal poradit vlastně s tou prekérností té situace u mikrofonu, a jak ho nic nezaskočilo. Ten člověk měl zhodnotit svůj výkon v rámci té zkoušky a měl minutu na to, aby tam to někdo stopoval, aby vlastně tu minutu zaplnil a vlastně se do té minuty vešel a řekl, jaké to za něj bylo. A minuta je nesmírně obtížný časový úsek. 30 vteřin je snažších, minuta a půl je snažší. Minuta je těžký časový úsek. Cokoliv, když nemáte vlastně o čem a máte improvizovat, tak je vlastně složité. Nicméně existuje vlastně celá ta zkouška a existuje i ta závěrečná minuta, kdy ten doktor Kocourek opravdu prokázal takovou tu svoji jako samozřejmost, neohroženost. No zemstí. Prostě by se z toho mikrofonu s prominutím nepodělal. Tato zkouška mě nikterak osobně neuspokojila. Představuji si, že když budu před mikrofonem jindy a když budu mít před sebou skutečnost, která podává přece jenom daleko širší rámec a ve které se člověk může opřít lépe o to, co vidí, dopadne rezultát daleko lépe, nežli při zkoušce dnešní. Zdá se, že bude třeba říci ještě něco na závěr. Stojí tady u mě dva pánové s hodinkami v ruce, sledují ciferník a myslí si, že bych mohl ještě něco říct, ale já opravdu jsem rozpací, co ještě mám říct, když vidím gesto pana tajemníka Šimáčka, které mi dává naději, že zkoušce bude brzo konec. Prostě to je výborné. Doktor Franta Kocourek, který si dokázal poradit, o něm se tradují úžasné věci typu vysílala se jakási mezinárodní událost, kterou reportovaly všechny možné stanice z celé Evropy. A doktor Kocourek za Československý rozhlas odreportoval a zjistil, že Francouzům nedorazil reportér. A tak oslovil ty techniky a nabídl se, že aby posluchači ve Francii nebyli ochuzeni o tu událost slavnostní, že by byl ochoten pokusit se to udělat. No a sklidil prostě obrovský úspěch, protože samozřejmě se tedy omluvil, že není rodilý mluvčí a že je reportérem Pražského rozhlasu, nicméně, že je tato situace, že teda se jim pokusí zprostředkovat ten obraz. A pochopitelně, zvláště z našeho dnešního pohledu, brilantní francouzštinou odreportoval to, co bylo potřeba odreportovat a sklidil za to obrovské uznání. Fakt to byl chytrej, odvážnej, neuvěřitelný chlap. To je paráda. A když to, co jsme slyšeli, je vlastně úplný začátek té jeho reportérské kariéry. Ano, to je to ještě jako chlapík bez zkušeností. Ano, obstál ano, velmi ano, pěkný. Ano, protože to byl prostě chlapík, který věděl, co je rádio, pochopil to. Slýchal to, že už v roce 34 už rozhlas existuje 11 let, takže on věděl a už taky věděl, co je to rozhlasová reportáž, protože jejím vlastně takovým průkopníkem byl Josef Laufer,
kterého k tomu přistrčili v roce 26 a řekli mu mluvte furt. Při utkání Slávy a Hungária v neděli 3. října 1926 on jako činovník prostě pražské Slávie byl někde v šatnách a zase nedostavil se reportér vyhlédnutý, no, asi se zalekl. A zrodila se legenda. A zrodila se naprostá legenda, příběh. Protože prostě vzali toho Laufra, postavili ho k mikrofonu a řekli mluvte furt. Zadání je jasné. A ten Laufr neměl snad ani pár vteřin na to, aby si rozmyslel, co to je rozhlasová reportáž o sportu. Tak si řekl, já jsem o tom kdysi uvažoval se sportákem Karlem Tejkalem zkušeným, jsem se ho ptal, jak na to přišel, jak to mohl dát. A on říkal, no, uvědomil si tu jednoduchou, prostou věc, co je rozhlas. To si povídají lidé. Tak místo, abych to říkal v minulém čase večer u piva v hospodě, tak to budu říkat v přítomném čase. A zase, protože to byl muž půvabný, osobitý, vzdělaný, chytrý, no tak to tam prostě poslal a všichni od té doby v podstatě napodobujou Laufra. A ten Kocourek to taky slyšel, takže on věděl, co to je, a byla to taková nátura, která před tím mikrofonem prostě nestuhne. Pojďme dál. Cenzura v rádiu. No, řeklo by se tak ano. Asi 50. asi 70. léta. Vůbec ne. Rok 38. Ohrožení republiky. Už samozřejmě velké prostě potíže a nepokoje, říkám to eufemisticky, v Sudetech. A v roce 38 v létě taková akce, kdy děti ze Sudet byli jaksi v centru republiky na prázdninách. A když tahle akce skončila, tak se o tom dělali rozhovory, mluvili tam i některé ty děti. A vlastně to bylo takové poděkování za to, že děti ze Sudet mohly být na prázdninách v místě, kde je větší klid, kde jim nic nehrozí. Což tam ale v podstatě být úplně vysloveno nemělo. A zase Miloslav Turek přepisuje zvukové folie a říká, hele, přijď sem, mám tady jednoho Miloslava Dismana, uvádí nějaké děti, ale je tam zvláštní věc, je tam taková obrovská pauza v tom záběru. Vypadá to takhle. Rádi bychom se vám obměnili tím, že bychom vás pozvali k nám, ale u nás je život málo radostný. Nevíme, proč tomu tak je, ale věříme, že i nám v pohraničí bude dobře. Věříme, že vy v Praze na nás nezapomenete a slibujeme vám všem, že naší krásnou republiku nedáme. A začíná, když tohle slyšíte, nádherná detektivka. Proč je tam ta pauza? Dismann, děti před mikrofonem, rozpaky, chyba, dítko se ztratilo v textu, zaváhalo, nechali to. No, ale protože Miloslav Turek je zkušená osoba, která ví, že nejzajímavější záběry jsou na zvukových foliích z druhé strany, kde je to přeškrtnuté žlutou voskovkou. Takhle přes ty řádky jsou, nebo přes tu drážku jsou takhle žluté. Říká, to já si jdu pustit. Tak to pustil a zjistil, že na druhé straně je stejný záznam, stejná slova, ale ta pauza tam není. A v té pauze všimněte si, já to poukážu nějakým gestem. Rádi bychom se vám obměnili tím, že bychom vás pozvali k nám, ale u nás je život málo radostný. Nejíme tak často a tak dobře jako u vás a ještě nám mnozí nadávají. Nevíme, proč tomu tak je, ale věříme, že i nám v pohraničí bude dobře. Nejíme tak často a ještě nám mnozí nadávají. I to je vlastně velký eufemismus s ohledem na to, co se dělo v Sudetech. No. Nicméně i tohle vadilo, protože se mělo k situaci přistupovat s nejvyšší obezřetností. Takže z toho záznamu ta věta, nebo ty dvě věty musely ven. No jo, ale jak to na zvukové folii, čili v podstatě na gramofonové desce uděláte, abyste něco vystřihli? Vystřihnout z desky nic nejde. Takže jediná možnost, kterou máte, je pustit záznam, přepisovat ho na druhou folii a podle textu ten technik ve správné chvíli vytáhne knoflíček a zasune knoflíček. Čímž vytvoří pauzu, vynechá dvě věty. A vznikne něco, co je vlastně zaprvé velmi raritní, jinou takovou nahrávku neznám, a je to v podstatě obdoba bílého místa v novinách. Ano, později ano. Při technologiích už s páskem prostě tu věc vystřihnete, čili nevznikne pauza. A vy tím pádem vlastně se nedoberete toho, kde ten cenzurní zásah byl. Ale tady prostě najednou vznikne obrovská pauza a vy zjistíte, že na druhé straně té folie je ten záznam kompletní a je to to, co nemělo být prostě vysíláno. To je výborný příběh. No. Takže jdeme na válku. Nebo respektive na válčení. Tohle ale taky krásný zvuk. To už člověk dneska neuslyší. Jo, jo. Já jsem si jenom říkal, co tam máme dál, ale teď už to vím. Tak co tam máme dál? No máme tam dál, říkal jsem si,
na housebotu u Petra Horkého, tak to chce trochu cestovat. Děkuji. Ano. Ale chce to taky trošku vlastně ukazovat něco, co má nějaký vztah k dnešku, i když třeba neobsahový, ale řekněme formální. Říkal jsem si, slyšíme bohužel toho času a vidíme v televizi samozřejmě reportáž z války. Vidíme spousty věcí, slyšíme v rádiu Martina Dorazína, slyšíme další jeho kolegy, kteří skvěle reportují prostě o situacích, ve kterých se ocitají. Většinou, a není divu, jsou to následky těch situací. Ale v rozhlasovém archivu jsou záběry, které pořídili opravdu skvělí lidé svého času, například Jan Petránek, který v roce 65, když Spojené státy vstoupily do války ve Vietnamu, v tom Vietnamu byl. A byl vlastně na té linii. A natočil reportáž, při které sledoval nálet americký na Vietnam. Ten záběr je neuvěřitelný v tom, že chvilkami je skoro nesrozumitelný. Je prostě zahlušený mikrofon prostě těmi výbuchy, tou palbou. A Petránek stojí na břehu zálivu mořského a reportuje, co se děje na druhé straně. Vedle něj mluví sovětský reportér. A ten Petránek je... tehdy byl tak při věci, že to tam prostě rovnou do toho mikrofonu posílá i za cenu, že tomu není rozumět. Ale ten záběr přesto má neuvěřitelnou sílu. A je to jeden ze způsobů, jak v té době bylo možné tu válku takřka v přímém přenosu, i když to je samozřejmě velmi nadnesené, zprostředkovat posluchačům v Československu. Jedinou vadou toho záběru je ta stranost, ta tendenčnost. Jan Petránek byl reportér Československého rozhlasu, tudíž samozřejmě socialistický tábor. Není to objektivní popis situace, je to emotivní, je to prostě zaměřeno tak, jak tehdejší propaganda vyžadovala. Ale čistě rozhlasově vzato, reportérsky, je to vlastně na Oscara. Zleva, to znamená, ne už zmořený, brž z pevniny přilétávají další americké letouny. Sejčas zavět sleva. Sleva, sleva, oni nalétají. Tady důmají z obratnou stranu. Smatrý na věr. Vot zdes já budu snímat. Kráma na pobřeží Vietnamu. Fotografují přímo útok, který je asi v půl kilometru od nás. Na protějším břehu zálivu. Hoří tam několik domů. Ta reportáž je skoro půlhodinová, ne všechno je takhle přehlušeno tou palbou, jsou tam samozřejmě politické souvislosti, je to de facto politický komentář, ale jsou tam takové prvky, mě taky vždycky. Je tam té střelby ještě mnohem víc a jsou tam skutečně místa, kde Petránek reportuje, vy mu nerozumíte, ale ten účin, to sdělení tam to sdělení, je, to tam na vás je. Má obrovské, protože vy jste u toho, když ta palba probíhá. To není reportáž o tom, že se tady odpoledne střílelo a teď jsou tady nějaká rozstřílená auta, nedej bože, i nějaké oběti. Zajímavé to je i v kontextu toho, jak se hovoří o tom, jak televize CNN reportovala z operace Pouštní bouře v Perském zálivu. První to válka byl, v přímém přenosu. Přesně tak, historický zlom ve světové žurnalistice. A tohle už je vlastně aspekt téhož. Je to aspekt téhož, není to zdaleka přímý přenos, není to zdaleka tak soustředěné zpravodajství, jako bylo samozřejmě CNN. Srovnat to samozřejmě nejde, ale ta hodnota té emoce je velmi blízko. Je velmi blízko a zároveň je to chvála na tu rozhlasovost, na to, že ten Petránek byl v té rozhlasové rovině, rovině té rozhlasové tvorby, nemluvíme o novinářství, nebo o tendenčnosti tehdejšího novinářství, byl skutečně jako vynikající prostě reportér, který věděl, že právě ten záběr má cenu zlata. Že nemá cenu říkat něco, co bylo potom. Zapni magneťák a mluv. Něco podobného jiným způsobem o nějaké 3 roky později v Jemenu zaznamenala Věra Šťovíčková. Legendární zpravodajka v Africe, první vlastně, která vyprávěla, že s Afrikou to bylo složité, protože rozhlas chtěl poslat někoho do Afriky. Chtěli chlapa, co umí Afriku a jazyky. Když někdo uměl Afriku, tak neuměl jazyky. Když někdo uměl jazyky, tak neuměl Afriku. A nebo to nebyl chlap, tak nakonec tam tu Šťovíčkovou teda neradi poslali. Šťovíčková uměla Afriku skvěle, jazyky taky skvěle. Nebyla až taková reportérka, jako byl ten Petránek, protože Petránek prostě velké gesto, velký hlas a už to tam sypu. Šťovíčková na to šla trošku jinak. Natáčela v situaci, kdy v Jemenu došlo k jakési demonstraci, při které se střílelo. Ona se tam šla podívat. Natáčela
A ten pořad vlastně udělala tak, že když se vrátila, tak si sedla do studia, vlastně vzala zvukovou stopu, která pod ní celou dobu běžela, zase je to půlhodinový pořad. A v nějaké chvíli tam dochází taky ke střelbě, je to taky velmi emotivní, ale je to vlastně v něčem ještě mrazivější, protože to není úplně tak z místa. Je to už vlastně věcný komentář, je to vlastně takový jakoby komentář k přírodopisnému filmu, zatímco posloucháme, co se děje, Šťovíčková nám to říká. A ta vzpomínka její, když mi o tom vyprávěla, mě teda taky mrazilo, protože já to pak ještě dořeknu, ale ten záběr vypadal takhle z toho. Ruku s mikrofonem mám ještě pořád napřaženou k hloučku demonstrantů, kteří slézají zeď kolem generálního štábu. Chci mu říci, že mohu poodejít stranou. Už jsem to neřekla. Vidím první záblesk. Budu si pamatovat ten slabý, osamělý výstřel. Bude to důležité pro rekonstrukci, až bude po všem. Ale kdo z nás bude, až bude po všem? Pozdě utíkat. Teď střílej kulomety z policejních vozů dole i se střechy egyptského vrchního velitelství. Muž, který mě před několika okamžiky posílal pryč, leží tváří k zemi. V mžiku zalehlo celé prostranství. Cítím jen, jak mi na záda padá hlína, kterou v louce vyrývají dopadající střely. V levé ruce držím mikrofon a magnetofon táhnu za sebou. Zvedla jsem se a uběhla jsem pár metrů. Zmatek je tak obrovský, že se střílí po utíkajících. Je to možné, že tenhle hlas patří mně? Vůbec jsem si neuvědomila, že křičím na hlas, když mě palba přiměla znovu padnout k zemi na muže v bílé suknici, který ležel s otevřenýma očima, ruce rozhozené, oranžový turban na uchu. Pane, jo? Věra Šťovíčková doběhla do nějakého nákladňáku, vyškrábala se na něj, odjela z té situace a když mi o tom vyprávěla, tak už to v podstatě byla po těch 50 letech veselá historka, protože říká, a víte, co se dělo ve chvíli, kdy jsme s tím nákladňákem někam dojeli? Ten nákladňák byl plný těl, která bylo třeba z toho nákladňáku vyndat ven. Někdo rozhrnul plachtu, čekal, že tam budou oběti té situace a do toho se nějaká bílá ženská se strašným křikem a s magneťákem dere pryč z toho nákladňáku, u ní byly celý vyděšení. Takže to pak skončilo úsměvem, ale ta situace taky rozhodně úsměvná nebyla a já si kolikrát říkám, že je vlastně hrozná škoda, že dnešní svět, já nemám zkušenosti se zahraničním zpravodajstvím, ani v nejmenším a nechci ani hodnotit, ani kritizovat ty, kdo to dělají, protože si myslím, že mnozí to dělají opravdu skvěle. Myslím si, že ale přeci jen doba je jiná v tom, že ani ty skvělé novináře dneska už vlastně nikdo nepustí, nebo je tendence nepustit je do toho nebezpečí. Rok 65, rok 68, vy jste tam prostě přijeli. A buď se o vás sice někdo staral, ale vlastně to bylo víceméně všechno na vás. Ale nějaká bezpečnostní opatření, nějaké, no jste novinář, tak jděte natáčet, to je vaše věc. Samozřejmě, že i mnozí to dneska tak dělají a světové zpravodajské televize to dokážou dělat, ale myslím si, že v těch šedesátkách nakonec i ta válka v tom rádiu, a to teda říkám jako samozřejmě s velikou výhradou, že se nad tím nějak jako neraduju, musela mít své kouzlo. Omlouvám se, snad mi všichni rozumíte, jak to myslím. Že jenom v jistém výseku, jinak válka je vždycky strašná věc. Takže prostě jako natočit takové věci bylo tehdy nepochybně myslitelnější a snadnější, než by to bylo dneska. Samozřejmě, že známe z nedávné doby záběry, kdy na tým Sky News prostě se střílelo a oni museli rychle vycouvat. Konec konců jeden český novinář to zažil. Takže ano, samozřejmě děje se to, ale tyhle ty záběry jako dokumenty té doby jsou naprosto nedocenitelné. A to i technologicky mimochodem, protože zaprvé teda. Ta Věra Šťovíčková i ten Petránek měli přes rameno nějaký bateriový magnetofon. Něco takového? Myslím si, že menší, pravděpodobně nějakého Uhra nebo sovětského reportéra nebo nějaký, co se v té době, na co se točilo Ficord například, to byly takové malé bateriové, v podstatě takové tranzistoráčky, magnetofonky, kam se toho záznamu zas tak moc nevešlo. Já podle charakteru těch záběrů, které jsou trošku takové jako zkreslené, přeřvané, jak by se řeklo, soudím, že to je Uher, protože ten zvuk je toho charakteru, ale nemůžu za to dát ruku do ohně. Nicméně, natočíte takovýhle nějaký kotouček pásku, máte tam 20-30 minut. No a buď to, jste v té zemi byli týden, 14 dní, vrátili jste se zpátky a materiál jste zpracovali, anebo vás vyslali, dejme tomu opět, do Vietnamu, jako Karla Kinsla v průběhu vietnamské války. S tím, že to ale bude třeba na 3 týdny. Nebo na měsíc. Ale vy nechcete čekat na zpravodajství po měsíci.
byť teda v té atraktivní podobě nějakého prostě autentického záznamu z místa. Co můžete udělat v době bez technologií, bez mailu, bez jakéhokoliv připojení? Máte kotouček pásku, jste ve vietnamské džungli a potřebujete ten pásek dostat do Prahy. Když jste šikovní a musíte být, jinak to neuděláte, tak oslovíte známého, který má ty známé a další známé a ten pásek doputuje až do ruky nějakého československého pilota nebo pilota, který letí do Prahy a ten zase někomu snad ten pásek předá v pražském rozhlase někomu, aby se ten pásek zpracoval. To je jedna logistická část té věci. No jo, ale pak je ještě tady ta tvůrčí část. Vy natočíte záběry, máte představu o nějakém pořadu, který z toho má být. Zatímco dneska byste možná měli notebook a rovnou byste to na místě sestříhali a odeslali tak, jak to chcete, tak tomu Kinclovi nezbývalo, a v jiných případech Petránkovi a dalším, nezbývalo nic jiného, než si tu představu toho pořadu, té reportáže třeba půlhodinové nebo 20-minutové udělat v hlavě. Vím, jaké mám záběry, vím, s čím budu pracovat, vím, co chci říkat, co budou spojovací texty, průvodní slovo. Napíšete si to, nachystáte si to a v té džungli někde, nějaké prostě vietnamské škole, prostě rákosové, sednete, vezmete si notes, zapnete mikrofon a řeknete, tak teď bude úvod té reportáže. Namluvíte to tím rozhlasovým hlasem a pak zase dáte pokyny, co mají udělat, co mají k tomu přistřihnout. A takhle namluvenou tu vlastně jako rozestavěnou nebo rozmontovanou stavebnici pošlete do té Prahy. Takový rozhlasový storyboard. Tak. A doufáte, že v té Praze bude režisérka Veronika Matějová, která tam skutečně je, která si to přeposlechne, přepíše si to z těch rozhlasových, nebo z těch reportážních tenkých pásků na ty tlusté studiové, do kterých se dá střihat, a celou tu reportáž vlastně postaví podle těch vašich pokynů. A zní to v případě Kinsla, který v tom Vietnamu byl, obrovská legenda, chlap, který fakt měl smysl pro rozhlasové drama, protože taky byl kdysi dávno v Dismanově souboru. Byl to člověk, který uměl napsat rozhlasovou hru, takže on měl skutečně jako smysl pro to, aby to jako vyznělo, to, co chce sdělit. Tak prostě sednul a udělal to následně. Přišel jsem k dalšímu klidu, dalšímu dvěma klidu. Tady je pátá skupina a je konec poplachu. Děcka vybíhají z krytu a honem zpátky do lavic. Vyučování bude pokračovat. Tak teď text k cirka 20 o té škole, ve které, tedy myslím v tom pořadu, jsou použity záběry z tohoto pásku. V noci jsme přijeli vojenským gazikem po neuvěřitelných, pro automobilistu neuvěřitelných cestách do vesnice Hainan. Bližší zeměpisné určení asi 50 km na jih od města Thanh Hoa nebo asi 200 km na jih od Hanoje. Teď zařaďte záběr, sestříhaný ovšem, toho cvičného poplachu. Od zapískání až po slova vyučování bude pokračovat. Výborné. Ano. A v Praze to někdo smontoval. Co je zajímavé na tomhletom pásku, nebo byla ukázka, ale já když jsem si právě objednával ty pásky na ty noční služby, tak jsem jednou dostali do rukou 3 40-minutové kotouče, kde byly přepsané právě tyhle ty malé reportážní pásky, jeden za druhý. S těmito pokyny, s těmito průvodními texty, s těmi hrubými reportážemi. A já jsem si říkal, sakra, takže vlastně ta stavebnice nepochybně ve své době byla smontována a odvysílána, ale zachoval se ten originál. A zatímco ten stočený pořad, tu výslednou 20 nemáme v archivu, takhle máme ty hrubé materiály. A já si to tak jako pěstuju v sobě, že až budu jednou v důchodu a budu mít na to dost času, tak si tyhle 3 40-minutové pásy vezmu na stůl, podrobně si je přeposlechnu, opoznámkuju a třeba se mně podaří vlastně zrekonstruovat podle těch 50 let starých pokynů Karla Kinsla jeho někdejší reportáž prostě z Vietnamu, kde děti nacvičovali prostě pro případ náletu. Kinsel to fakt uměl. On se vyučil už v těch 50. letech s Kohoutem na Mevru v roce 48, dělali různá alotria. On skutečně rozuměl zákonům dramatiky, věděl, jak se to rádio má dělat tak, aby působilo. A věděl, že důležitá je nejenom zpráva, nejenom ten obsah, ale i ta situace, i ten děj, který tomu dáte. A přestože by se zdálo, že třeba zpravodajství Kinslovu z doby, kdy na prezidenta Kennedyho byl spáchán atentát, 63. rok,
by se zdálo, že tomu jako nejde nic dát, že prostě zpráva je zpráva, prostě něco se stalo, pak se děje něco dalšího, tak zatelefonuju, přihlásím se, pošlu prostě zprávu a je to všechno. Jenomže Kinzel byl právě jako nadán tou rozhlasovou dramatikou. Takže on třeba dělal to, že si zapnul magneťák, anebo po lince do Prahy se to točilo, nikdy se to nevysílalo živě v té době, to se natočilo, pak se to pečlivě poslechlo a schválilo a dalo se to zpráv, že jo? A až ráno. Přesto ten Kinzel se snažil vytvářet dojem, že se to teď děje, protože věděl, že to v rádiu funguje. Takže se přihlásil, mluvil tak jako přerývaně, říká, omlouvám se, čtu zprávu přímo vytaženou z dálnopisu, překládám to z angličtiny a teď říkal, co na tom dálnopisu je. Jakmile tohle uděláte, tak jste v situaci, ano, už je drama, ano, už je děj, ano, ano, už je ano, prostě ano. Napětí, co tam je dál, co tam je dál. Ten Kinzel nám to čte přímo z toho papíru, no to je úžasné. Ano, ten záběr je natočený před 5 hodinami, ale to nikoho nezajímá. A to samé se pak dělo při pohřbu Kennedyho, kdy ten Kinzel udělal věc, která mě do dneška fascinuje, protože mě by třeba asi nenapadla. On si prostě do toho studia, kde si sednul, aby to po té lince namluvil do Prahy, vzal sebou prostě rádio, které zapnul a komentoval, co se vysílá v tom americkém rádiu. Mám s sebou ve studiu tranzistorový přijímač a zkusím na něm zjistit situaci. Zase napětí, zkusím zjistit situaci. Zapnu to. A sami už ve vysílání je, jak slyšíte, pauza. Což je trochu peč. Smuteční průvod je podle hlasatele stále ještě v katedrále svatého Matěje. A ta atmosféru je jak vlázen, ale... Slyšíte přímý přenos z amerického hlavního města Washingtonu. A zase samozřejmě, žádné nestranné zpravodajství, tendenční komentáře, všechno, ale z hlediska té rozhlasové práce takhle se dělá rádio. Jo, přemýšlejte, jo, jo. Jak do toho dostat zvuk, ale nejenom otrocky. Přemýšlejte v situacích, jak to udělat, abychom prožívali situaci zatímco si o něčem povídáme. Nebo zatímco o něčem informujeme. Takže ten Kinzel to uměl naprosto dokonale a tohle jsou taky jako záběry, je tam celá série vlastně těch záběrů. A mimochodem, ty jsi na začátku říkal, že kdybys něco potřeboval z archivu, že já jsem jako znalec těch věcí, ano, do jisté míry, jak jsem odkazoval na archiváře. Nicméně je důležité vědět, že všechny tyhle věci jsou sice exkluzivní, když o nich víte, když umíte najít, ale jsou otevřené každému. Archiv Českého rozhlasu je badatelské pracoviště jako každé jiné pracoviště. Že kdokoliv z našich diváků, ano, teďka, ano, nebo posluchačů, kdo, ano, si to pustí jako, ano, na podcastu, normálně může přijít do rozhlasu, ano, na vrátnici a říct, ano, dobrý den, já chci do archivu. Ano, oni ho spojí s někým z archivu, v rozhlase je badatelná, kam vám přinesou materiály. Neřeknou mu, děkujeme pěkně, běžte tamhle za roh si stěžovat na lampárnu. Nikoliv, nemělo by se to stát. Je to prostě badatelské pracoviště, kam můžete přijít, to oni vám přinesou věc do badatelny jakékoliv, prostě dneska už zdigitalizované zvukové záznamy, přinesou vám písemné dokumenty, můžete pátrat po svých předcích, pokud někdy mluvili v rádiu nebo tam pracovali. Můžete vlastně pátrat v podkladech k tehdejšímu vysílání, můžete se dozvídat detaily, kdy se který pořad vysílal, můžete si to dohledat, můžete slyšet svého dědečka, pokud víte, že byl slavný vědec a v rádiu mluvil. Není to nic uzavřeného, je to veřejná služba, tak jaký Český rozhlas prostě poskytuje. Pokud některé nahrávky člověk chce získat skutečně pro sebe, protože jsou to třeba jeho příbuzní, tak je tam nějaký poplatek, vy musíte se prokázat nebo musíte stvrdit podpisem, že ten záznam neposkytnete žádné třetí osobě, že je pro vaší prostě soukromou potřebu, ale můžete ho získat. Zkrátka je to archiv, který je neobyčejně obsáhlý, je to v podstatě druhý nejobsáhlejší zvukový fond v Evropě po BBC, je toho nepředstavitelné množství a je to veřejná záležitost. Je to prostě archiv jako každý jiný, pro badatele otevřený. To je úplně jako úžasná informace, tak jako na závěr, ale já si myslím, že tam něco ještě budeš mít, ještě nějakou, zjistíme? Řeknu to rozhlasově, čuchnu si to. Čuchnout si něco znamená pustit si začátek, co to přesně je, nebo jak to přesně zní. A už vím, stačil mi tenhle ten zvuk. Ještě malinko cestování, zase trošku po domácích lůzích a hájích, aby se tak řeklo. Taky jeden z takových jako momentů, taková malá detektivka. Kdysi dávno, z kraje 90. let, v době obrovské televizní slávy Jana Rosáka, jsem si četl jeho vzpomínky v jakési malé knížečce, kde vzpomínal na rádio. A mimo jiné na to, jak se poprvé setkal s rozhlasem. Konec 60. let, on jako ještě tehdy student práv,
již takřka zběhlý student práv. Odjíždí s kamarádem prostě v létě připravovat se na nějaké zkoušky s tím, že se budou učit někde venku. Pojď, pojedem, stopneme auto, vypadneme. Dojedou do Ražumberka, na tamní Hradce dostanou a stanou se tam průvodci. Mm-hmm. Velká story, dá se to přečíst, Jan Rosák to rád vypráví. A teprve vlastně o nějaké 2 roky později se Jan Rosák stane rozhlasovým hlasatelem. Ještě za 2 roky. Ale v roce 69 na Ražumberk v létě o prázdninách přijíždí redaktorka Jana Kudrnová, později Černohorská, a natáčí reportáž na hradě Ražumberk s Kastelánkou a s mladými pány průvodci. Takže my uslyšíme Jana Rosáka 2 roky předtím, než vůbec začal nějak používat svůj hlas profesionálně. Přesně tak. Ta detektivka byla v tom, že já jsem se z té jeho knížky, z těch vzpomínek dozvěděl jméno redaktorky Kopecké, která to natáčela. Ten seriál se jmenoval Dále do hradu dále. Uh-huh. A já jsem podle redaktorky Kopecké ani podle toho názvu nenašel nic v archivu. Mnohokrát jsem to hledal. Až jednou poslouchám náhodou půl hodinku z reportáž řídí z nějakého hradu, z Ražumberka. A pamatuju si, že ten Rosák v těch svých vzpomínkách říká, že při tom natáčení byla bouřka. A že to bylo strašidelné. A že oni si strašně vymýšleli. Příšerně si vymýšleli. Ale paní redaktorka byla nadšená, protože co lepšího se člověku s mikrofonem může přihodit než vypravěč. Uh-huh, uh-huh. Nekazit příběh pravdou, hlavně ne na středověkém hradě. Říkejte cokoliv jen, když to bude skvělé vyprávění. Měla štěstí, protože pánové měli bujnou fantazii. Nicméně teprve vlastně po letech jsem slyším, najednou poslouchám, říkám si moment. Rosáka jsem nepoznal. Když to nevíte, tak ho nepoznáte. Když vám jsem to teď řekl, tak ho uslyšíte, poznáte to. Říkám, bouřka, hrad, sakra, sakra, sakra. No jo, ale ta nahrávka je popsaná dále od hradu dále, protože někdo prostě se splet a to úsloví je dále od hradu, nikoli do hradu, v čemž byl ten vtip. Ano, ano. A nebyla to redaktorka Kopecká, byť taky redaktorka Pionýrské Jitřenky, ale redaktorka Kudrnová. Tak jsem říkal, jsme doma. To je jasný, to je Rosák. A znělo to takhle. Totiž když přijdete do této místnosti, tak vám úplně stěžknou tváře a tak nějak cítíte, že jste úplně takový v moci nějaký jiný bytosti. Někdo vás ovládá a to není vůbec příjemný pocit. A máte dojem, že na vás v tu chvíli, to znamená v každou chvíli, skočí někdo ze zadu. A když jste to někdy zažili, tak víte, že to není vůbec nic příjemného. Myslíte, že třeba i ten Karel Albert má rád návštěvníky, paní Kastelánko? No to záleží, jaký návštěvníky, no. Karel Albert je tenhle ten podmračený, zachmuřený a přesto strašně potněšilej pán na tom obraze, který teď Kastelánka osvětluje. Děkujeme. Strašlivý pohádkáři. Rosák na to hrozně rád vzpomíná jako na nejkrásnější léto svého života, protože prostě studentské mládí, Kastelánka, která a Kastelán Mlíkovský, kteří moc jako nelpěli na nějaké úplně jako pravdivosti, takže návštěvníci Ražumberka se v té době dovídali opravdu strašné věci, ale jak si můžeme přesvědčit z toho záběru, bylo to zábavné a Janu Kudrnovou to bavilo a naskočila s nimi na takovou tu jako rovinu toho, se jako stylizuje do toho strachu, takže mluvíme tak trochu potichu. Fakt je, jestli byla bouřka, tak na tom Výdrholci, na tom Ražumberku, to vlastně strašidelné i být mohlo. Navíc prý pak se tam někde zavřely nějaké dveře, které se jinak zavírají úplně obráceně a bouchly, takže to musel být duch a tak dále. Prostě, ale je to jako velmi zábavná reportáž. Já jsem hrozně rád, že to v tom archivu máme a že prostě si tohleto člověk může poslechnout. A ještě navíc je tam ten Rosák 2 roky předtím, než začal být hlasatelem a začal tím krásným hlasem hovořit ty zprávy Československého rozhlasu. Ve chvíli, kdy člověk zná souvislosti, kontext těch nahrávek, tak z nich vystupuje mnohem víc příběhů, než to, co je tam jako přímo slyšet. A tam jsou slyšet i věci, které jsou pod prahem běžného vnímání. Já, protože mám ucho cvičené a slyšel jsem toho spoustu, tak já třeba podle nějakého reportážního záběru, kde prostě
klapne ruka o mikrofon, nebo se ozve takový ten zvuk toho mikrofonu, tak já přesně vím, který je to mikrofon, protože ten, co mám já, klape úplně stejně a vím, že to je ten samý typ. Takže já říkám, aha, jasně, máte tenhle mikrofon, máte tenhle magneťák, děláte tohle, vím úplně přesně. A vlastně mi docházejí potom jako další souvislosti, často jsou v těch nahrávkách vlastně slyšet takové různé chybičky, které jsou nepatrné, ale prostě když slyšíte před složitým názvem nějakého cizokrajného pohoří, že je malinko umáznutý nádech a pak ta věta trošku z jiného tónu pokračuje, tak si říkáte, jo, tam si se vrepnul, tak jste se vraceli. A ono to vypadá, že jsou to takové jako znalosti a dovednosti, které k ničemu nevedou, ale člověka to i v té současné práci vlastně hodně posouvá, protože slyší, že ty postupy se osvědčily, že pořád fungují, že i před 50 lety se to rozhlasové zvukové vyprávění dělalo v podstatě stejně, byť třeba v jiném tempu, ale ani často to ne. Často mi říkají lidé, kteří slyší staré pásky, říkají, no bylo to takové, přeci jenom dneska by to bylo rychlejší, a vždycky říkám, ne, tak to není. Jestli to bylo zdlouhavé, tak to bylo zdlouhavé už před 50 lety. Protože jsou nahrávky, které vůbec nezestárly v tomhle ohledu. Já jsem se lekl, že řekneš, a teď vám pustím něco hodně zlouhavého na závěr, abyste věděli. Ne, já jsem si říkal, že na závěr ještě jako opravdu taková jako velká rakvička se šlehačkou a ještě politá čokoládou pro Petra Horkého, zase ještě jedno cestování, Afrika. Polovina 60. let, Afrika, polský reportér Witold Zatrowski natáčí s lovcem slonů. Natočí reportáž, za kterou pak dostane mezinárodní ocenění, v podstatě první svého druhu pro takovýhle žánr. Tehdy se oceňovaly hlavně rozhlasové hry a hudební nahrávky. On stráví s tím lovcem slonů v té Africe, je to Polák, je to jeho krajan, patrně emigrant, těžko říct, nějaký čas a celá ta reportáž se odehrává polohlasně. S jedním magneťákem takovéhoto typu, s jedním mikrofonem jdou lovit slony, to znamená, jsou v africké prostě krajině, nesmí se mluvit nahlas, rozdělává se oheň jenom tak malinko, aby byly žhavé uhlíky. Nějací místní prostě lidé jako stopaři sledují, kde by ti sloni mohli být. A on vysvětluje tomu reportérovi, jak se to má s tím lovem těch slonů, že klienti, tehdy prostě věc běžná, jako co je to strach ze slona, v čem je nebezpečný, jak se pozná, kde jsou prostě zrovna v tu chvíli. A zhruba o dva roky později velmi skvělý a legendární autor Meteoru Oldřich Unger, pověstný jako lovec tačího zpěvu, prostě s tímto magnetofonem na Gra 3, existuje krásná fotografie s velikánskou parabolou, mikrofoní, prostě jako mnoho toho natočil, vytvořil v podstatě zvukový atlas Meteoru. Se téhleté reportáže chytil, nemohl se jí nechytit, protože to byla příroda, to byla jeho vášeň a byl to rozhlas jako v nejčistší prostě podobě. Reportáž, která se na 20 minutách odehrává šeptem. Už to je osobní vlastně zvláštní záležitost, kdo by to udělal. A udělalo se české znění, to znamená Oldřich Unger dělá toho reportéra a herec dělá toho lovce. Ta reportáž má úžasnou atmosféru právě v té intimitě a takhle vlastně vypadá a takhle vlastně končí. Našel něco? Našel stádo. Podívej se. Podívej se, co je tu stop. Tehle stopy, té si zvlášť všimni. To je stopa slona, který mě zajímá. Vidíš je? Tady jsou. Jeden, dva, tři. Tam je ten, kterého hledáme. Je ještě daleko. Je to silný sloní samec. Už na větří. Přistupy. Proto je tak rozčílený. Zatím ještě stojí a mručí. Už nás našel. Jde. Nechoď za mnou. Reportáž pak končí konstatováním, že tak padl asi 120. slon rukou toho lovce. No to je hrozný. Je to hrozný. V polovině 60. let je tohle dobrodružná, skvělá, zase rozhlasově, skvělá reportáž. Atmosféra dokonalá. Atmosféra dokonalá. Naprosto bez diskuze. Ale obsahem v té době prostě dobrodružství. V dnešní době nepřijatelné. V dnešní době mě běhá mráz po zádech, protože prostě si neumím představit, že by takováhle reportáž se mohla vysílat. Vůbec, přesně. Na to, že by dostala cenu. Maximálně by to byla investigativa.
že jsme odhalili lovce, který to dělá prostě ilegálně. Ale jako ta 20-minutovka prostě co do atmosféry, co do té rozhlasové práce je neuvěřitelná. A člověk vlastně, když tyhle ty věci poslouchá, tak zaprvé vidí filmy v podstatě. Zažije věci, které by nezažil. Naučí se různé postupy, práce se zvukem, práce s mikrofonem. Zjistí, že vlastně opravdu s jedním mikrofonem v terénu se dá udělat velká práce. A ono to celé vypadá jako, a často mě z toho lidé podezírají i kolegové v rádiu, že to je takové staromilství, které nic nepřináší. Ale vždycky říkám, to není pravda. Člověk se díky tomu strašně moc věcí naučí, jak technicky, tak vlastně v té tvůrčí rovině. A při těch všech detailech, které člověk pochopí, pozná, zjistí, jakými cestami se může vydat v té práci, tak to všechno nakonec vyústí prostě v daleko vyšší kvalitu té současné rozhlasové produkce. Aspoň já jsem o tom tak přesvědčený. Takže si myslím, že i tohleto bádání, i tohleto vracení se je v podstatě veřejná služba současnému rozhlasovému posluchači. Tomáši, já ti mnohokrát děkuji. To byl výlet mnoha směry a bylo to veliké dobrodružství. A jenom takhle malinká část. Díky. Tak já se těším, že někdy navážeme, protože tohle fakt je krásné dobrodružství a jsem hrozně rád, co budou psát i lidi do komentářů pod tím videem, jak to bude fungovat. Protože to je vlastně ten obrat. My jdeme ze zvuku, který je dávný, s rozhlasákem, do videoobsahu nebo do podcastového obsahu, který se šíří digitálním virtuálním světem. No, ale přitom vlastně, když pojedu do Afriky nebo kamkoliv jinam, tak vám můžu se úplně stejnou technologií jako před 50 lety, třeba konkrétně s tímhle magneťákem z roku 61, který je v plné palbě a plně funkční, natočit vlastně něco podobného, samozřejmě s dnešním obsahem. Budu to nepochybně postprodukčně zpracovávat už digitálně, ale ten záznam na ten pásek pořídím v dokonalé kvalitě a bude tam všechno, co tam být má, a vlastně ty postupy, jak vyprávět zvukem, se od té doby nezměnily a dá se to dělat pořád a já bych byl proto, aby se to dělalo, protože prostě je to krása. Říká Tomáš Černý. Děkuju. Díky, že jste video anebo podcast doposlouchali až sem. Díky moc za podporu, za každý like, za každý odběr i za každou korunu. Mějte se prýma a u příštího videa ahoj.